jsme si celý zápas jsme tlačili, už na pár výjimek, tam měli nějaký střídání, přesilovky měli akorát. Ale jak jsem říkal, už jsme měli nějaký, neměli jsme nějaký štěstí a lítalo to tam kolem brány a do prázdný tam byly věci. Štěstí to pak na konci jsme to tam dali, vydrželi jsme a dali jsme pak góly. No. My jsme si řekli dneska před zápasem, že musíme jít do toho naplno, prostě hrát to jako normální zápas. Myslím, že jsme to tak odvedli a teď už máme jakoby jistotu, se myslím, no, nemyslím, je to tak prostě a zaplať pánbůh už za to. No. Já myslím, že jsme to měli bude hrát důstojně, nedopustit se žádný blamáže tady pro diváky, lidi asi budou chodit. Je zlevněný stupný, tak to odehrát tu sezonu nějak se ctí, no. Nedopustit nějakou prostě halust, aby jsme tam prohrávali nějaký divoký výsledky. Víte, dneska je taková doba, že prostě každý na to nemá, že aby šel s tou rodinou na každý zápas a myslím, že to je jedině dobře, že přišli lidi a se hraje pak i trošku jinak, když nás ženou dopředu.